Mám v rukou počítač. A na tom počítači je zobrazená fotografie. Fotografie mě, co by herečky a herce, který hraje Marka, já hraju Natálii. My na té fotografii ležíme na malém stole. Ten stůl je tady kousek ode mě a má tak 70 cm na 70 cm. Ležíme tam vedle sebe, každý máme uzmutý kousek místa, který se snažíme udržet po celou tu dobu. A ta doba trvá tak 10 až 15 minut. Mezi náma je kabela. Červená velká dámská kabela. Takže máme ještě těch 70 cm zúžených. Právě tenhle prostor. A můžu prozradit, že tam není sama. Protože za tou červenou kabelou jsou ještě další rekvizity, které ale na té fotografii nejsou vidět. Nicméně v příběhu hrajou velmi důležitou roli. Ta fotografie je zajímavá vzhůru nohama. Jo? Dává úplně jiný pocit. Ale to není podstatný, to je jenom vsuvka teďka do tohohle příběhu, který vám vykládám. Já tady totiž ležím na loži, společném loži, který sdílím s Markem, bratrem Mesiáše. Sdílím ho jako jeho partnerka. Sdílím ho ve vášni. A byť je to těch 10 až 15 minut, tak v tom příběhu je to de facto krátká doba. Ovšem, jak to v těch příbězích bývá, tak i tenhle vztah bývá narušen. A bývá narušen takovou souputnicí Markovou, historicky krásnou, která když přilítne k tomu loži, nebo do toho místa, kde se to lože nachází, tak vyvolá poprask. A ten poprask vyvolá tak, že já, jako Natálie, musím tak rychle vstát a reagovat na to, což není vůbec jednoduchý, protože za těch 10 až 15 minut mám tak zlomený tělo a zalomený krk, což je vidět na té fotografii, že musím nejdříve pozbírat ten krk, chvilku vydržet, aby se svaly nějak aktivovaly, nebo co se tam děje, pozbírat zbytek těla a zvednout se a dělat jakoby nic. Marek to má jednodušší, protože vstává z toho lože a ulehá průběžně a určitě tam neleží takovou dobu jako já. Kabelí, jak vidíte, hraje v tomhle příběhu víc.